Zdravím všechny diváky u dalších zpráv na OTTV.cz. Nahromadila se nám velká spousta zajímavých novinek, takže se máte dnes opravdu na co těšit. Ve zprávách o autech k 5. srpnu minulého roku jsem říkal, že Mitsubishi bohužel končí v Evropě. Jenže teď se zjistilo, že dělali buď pouze takové bu-bu-bu, a nebo srandu ze svých zákazníků, protože nějakým zázrakem se vedení rozhodlo, že v Evropě zůstane. Tím pádem se ale letos můžeme těšit na facelift SUV Eclipse Cross a možná přijde i úplně nový Outlander. Máme tady zprávu číslo 2, která je podle mě přinejmenším velmi zvláštní a zajímavá. V Ústeckém kraji by totiž měli začít jezdit, a teď si z nikoho nebudu dělat legraci, běloruské autobusy značky MAS, celým názvem Minský automobilní závod. Značka vyhrála výběrové řízení. V Bělorusku sice patří k těm známějším, ale zajímalo by mě, jak vůbec se mohla do výběrového řízení dostat, protože za prvé, nemá v Česku žádné oficiální zastoupení ani servisní síť. Autobusy nesplňují emisní ekonormu Euro 6, ale pouze Euro 4, jenže ty se v Evropě vlastně vůbec nesmí prodávat. Navíc česká značka SOR nabízí mnohem kvalitnější a modernější autobusy za podobnou cenu. O Mazu se minulý rok napsal i článek na oficiální web OTTV. Odkaz máte v popisku videa. Stačí si ho rozkliknout, pak vybrat běloruské značky, potom Maz a dozvíte se o této značce více informací. Máme tady další drobnosti a tentokrát jsme si pro drobek nejeli až do Francie, ale jen do České Mladé Boleslavy. Již v květnu proběhne celosvětové představení nové Škody Fabie, již 4. generace. Zatím se nám ukázala v zamaskované podobě. Po velmi dlouhé době dostane i čtyřválcový motor, tentokrát to bude 1.5 TSI, který dosahuje opravdu velmi slušného výkonu 150 koní. Fabia je postavena na koncernové platformě MQB A0 a uvnitř se hodně inspirovala novou Octavii. A teď jenom krátce na závěr. Do Bus Simulatoru 21 přibyla další autobusová značka a je to německá Setra a budeme se moc těšit na 4 její modely. Celkem už v Bus Simulatoru je jistých 5 autobusových značek s celkem 10 autobusy. Tak a to už je z dnešních zpráv všechno. Doufám, že se vám líbily. Jestli jo, tak budu rád za like, odběr a všechny tyhle další věci. A taky připomínám výzvu, že když společně zvládneme do konce roku 50 odběratelů, tak jako dárek za přízeň tohohle kanálu vám natočím speciální video. Na viděnou.